Barec, markérky a markéři, já jsem Mike Godwin a vy sledujete dneska kratičký speciální vape vlog s názvem Vape Show Praha 2016. Hele, proč dneska? Protože přesně za měsíc bude Vape Show. Moc se na to osobně těším. Dneska vydali prohlášení ze společnosti Smile Expo, že tam budu jako MC, takže určitě se spolu uvidíme osobně, potkáme se, pokecáme. Hele, téhleté show, téhleté výstavy, tohoto expa a vůbec všechno dohromady v jednom a velkýho vaperskýho srazu se budou účastnit docela zajímavé firmy. Bude tam třeba Vape House Praha, což je nějaká franchise amerického Vape Houseu. Hele, pohodový místečko, kam si můžete přijít zavapovat, vyzkoušet příchutě, pochutnat si a samozřejmě si krásně vybrat. Hele, budou tam nějací ruští prodejci docela zajímaví, budou tam nějaký prémiový likvidy. Z těch prémiových likvidů to budou PJ Empire, Café Racer, Sigma, Premium Liquids a podobně, takže je se na co těšit, budou určitě i zajímavé ochutnávky. Smile Expo, hele, tuto show pořádá Smile Expo. Smile Expo je, myslím, že ukrajinská firma, která působí, dá se říct, po celém světě, pořádají různý expa, různý výstavy a teďka právě se pouští i do tady těchto vape show, byli už v Moskvě a hned po Praze, po vape show Prague, budou ve Varšavě. Takže tam ještě potom hodím nějaký titule, kdybyste se chtěli podívat i do Polska, to je hlavně pro Ostraváky a tak dále, co jsou hodně blízko. A já jsem strašně rád, že jsme se spolu dali do kontaktu, že nás nějakým takovýmhle způsobem, jak mě, tak Lukáše oslovili a že jsme v nějaké velmi úzké spolupráci. Na té vape show se můžete těšit i na spoustu bočních akcí. Ono to nebude jenom o vystavování likvidů, nebude to jenom o tom, že tam bude spousta gripu a tak dále, ale za A, budete si moc pokecat s vlogerama, s youtuberama a podobně. Takže se mnou, s Lukášem a myslím si, že se spoustou dalších lidí a čekám, že tam přijde fakt jako velká hromada lidí, jo, a budou tam i docela známé osobnosti a hlavně, to je to, proč to říkám, protože k tomuhle všemu se ještě přiřadí takový jako boční různý přednášky nebo boční. Ono to nebude boční, určitě ne, ale bude to jenom pro lidi, kteří to zajímá, protože málo komu se chce sedět na přednášce a poslouchat a zároveň klást otázky. Takže budete si moc poslechnout přednášky od předních evropských vaperů, výrobců, prodejců, zástupců asociací elektronických cigaret, elektronického kouření a podobně. A budete se moc podívat na to, jakým způsobem se elektronická cigareta vyvíjela, jaké očekáváme trendy do budoucna, co nás čeká v legislativě a podobně. Takže jako hodně zajímavé věci, na které se třeba i já těším, bude Cloud Chasing Contest, to znamená nějaká soutěž, o to, kdo dokáže lepší kroužky, meduzy a tak dále. Pravidla už máme stanovený. Hele, z těch pravidel trošičku výjmu, jenom tak, jako aby jsme si v tom udělali takový náhled. Je jedno, jaký likvid kdo bude používat. Každého věc, jaký likvid použije. Je jedno, jaký grip použije, jestli někdo použije jednobaterkový, někdo dvoubaterkový. Stejně tak je jedno, jaký atomizer použije. Jedna spirála, dvě spirály, čtyři spirály, každýho věc. Druhá věc bude nějakých 10 pokusů pro každého člověka, aby něco předvedl. Jestliže se třeba v jednom případě chlapovi 9x meduza nepovede, ale po 10 udělal úplně brutální velikou meduzu. Tak bohužel prohraje nad typkem, který prostě po každých 10 případů udělá nějakou malinkatou jednoduchou meduzku, která prostě bude taková jako light, ale prostě bude tam. Jo, takže asi takhle a ty pravidla samozřejmě budou potom ještě hlubší. Jo, teďka to probíráme, řešíme to, chystáme to a tak dále. A kdyby náhodou někdo z vás byl jakože dobrý v kecání, dobrý v mluvení, dobrý v těch improvizacích a chtěl se tam podívat, hele, napište mi, protože vzhledem k tomu, že já to budu moderovat celý, jo, úplně celý, tak možná by bylo dobrý, kdyby se měli k ruce někoho na, právě na ten cloud chasing a podobně. Jo, někdo, kdo je prostě tricker, kdo dělá kroužky a tak dále a kdo si chce s těma lidima taky pokecat. Vůbec se nebudu zlobit za nějaké kontakty a podobně, protože já nevím, jestli to budu celý zvládat. Jo? Já se nechci nějakým způsobem přeceňovat, že jsem Superman a já nevím, co všechno nejsem. A právě proto bych nerad řekl společnosti Smile Expo, hele, já to udělám celý a potom bych to prostě nedal. Jo? Já bych to nechtěl dělat úplně celý. Já bych byl rád, kdybychom se tam takhle jako různě prostřídali, mohli si pokecat, dali si chvilku pauzu, potkali se se spoustou lidí, mohli si se spoustou lidí pokecat sami, co tam budeme moderovat a budeme komunikovat, aby jsme mohli jít se podívat i na tu samotnou výstavu, jo, pokecat s těma vystavovatelama a když tak třeba nabrat nějaký náměty a materiály na další recenze. Lidi, prosím vás, lidi, podívejte se teďka dolů, rozklikněte a zobrazit více, podívejte se na ty odkazy a budu moc rád, když mi do komentářů napíšete, co vám tam chybí, co byste tam chtěli, protože přece jenom je to vape show pro vás, jo, je to předváděčka pro vás, ne pro nás.
je to předváděčka i o vás. Že jo, to, co vy chcete, to by tam mělo být. Takže pište, komentujte, já to s váma budu probírat, budu se tomu věnovat i na to ještě měsíc, aby se spousta věcí mohla doladit. Nic není hotový, nic není daný a musím nechat, tak jak třeba Lukáš teďka říkal, že na Vape Expo Vídeň přidávali nějaký poslední účastníky týden, pár dní prostě před začátkem expa, tak tady to bude asi úplně stejný, ne asi, ale určitě. Jo, já bych byl rád, kdyby se nám povedlo vykomunikovat co nejvíc pro vás zajímavých značek. Takže pište. Já za to budu moc rád a určitě nezůstaneme u toho, že to jen někde napíšete na YouTube, ale budeme to řešit ze společnosti Smile Expo a budeme to řešit pro vás vaší spokojenosti. Takže já vám moc děkuju teďka za koukání, já myslím, že to bylo rychlý, šílený, zběsilý a hlavně řekl jsem, co jsem říct chtěl, ale mám pro vás jednu špatnou zprávu. Chtěl jsem pro vás udělat ještě jeden giveaway na lístky. Asi nebude. Bohužel, lístky už jsou teďka prý pase, mě říkal Evženy, bavili jsme se spolu. Ale mám pro vás zároveň s tím jednu super zprávu. Hele, budeme dělat soutěž a giveaway o nějaký e-liquidy, gripy, atomizéry a podobně. Takže ještě bude jeden krátkej vstup, někdy brzo, zítra, pozítří a tak dále, nevím. A tam se dozvíte nějaký podmínky soutěže, nějaký pravidla pro další soutěž, prostě ohledně Vape Expa. Dva lístky jsem rozdal už, nevím, jestli budu rozdávat další, uvidíme, jak se mluvím s Evženým. Když nebudu rozdávat lístky, budu rozdávat likvidy a budu rozdávat gripy a atomizéry. Takže já vám děkuju za koukání. Hele, pokud se vám tohle video líbilo, sbírejte. Hele, pokud se vám tohle video líbilo, odebírejte, lajkujte, sdílejte cokoliv. Budu rád, když budete hodně sdílet, aby se co nejvíc lidí o tom Vape Expu dozvědělo, jak se nás tam potká co nejvíc. Jo? A hele, těším se na shledanou. Já vám přeju krásný ráno, krásný poledne, krásný večer podle toho, co zrovna teďka děláte. Hlavně dělejte mraky a buďte v pohodě. Zatím čau!